Vážení přátelé, vážení posluchači, vážení milovníci internetu, vítejte na živém přenosu koncertu pro horníky, jediného koncertu v kraji, který máme u nás v Českém rozhlase Ostrava a zároveň je vysílán na YouTube, to znamená, můžete ho uslyšet živě od 18. do 19. hodiny na vlnách ostrava.rozhlas.cz. A začneme netradičně. Dovolte, abychom přivítali hornickou kapelu Stonava z Havířova. Ona je to původně hornická kapela ze Stonavy, vznikla v roce 1908, k tomu všemu se dostaneme, letos oslaví 110 let od svého vzniku a my jsme se rozhodli, že ten koncert začneme netradičně. Začneme ho hornickou hymnou. Celý koncert je věnován všem havířům, jejich manželkám, dětem, vnoučatům, pravnoučatům, prapravnoučatům, prostě všem, kteří mají k tomu hornictví na Ostravsku nějaký vztah a hlavně i na Karvinsku. Mají k němu blízko a třeba je vám i trošku líto, že těch tradičních šachet už ubylo, ubývá, ubývá a ubývá. No a protože mezi s nimi vlastně zmizí i ten hornický humor. Já jsem si teď vzpomněl na jeden vtip, jak přijde takový havíř ze šichty, z noční, domů a teď říká té manželce, je takový celý vykulený, takový divný a ta manželka říká, tak co se stalo? Zával? Něco se stalo hrozného? A on říká, ano, celou šichtu jsem měl strašné hruzostrašné sny. Tak to jenom, abyste věděli, že ti horníci v tom dole taky někdy dělali míň, než jenom kopali. Oni tam i spali, oni si tam hráli, hráli tam karty, dělali tam spoustu věcí. Na to tady máme hosty, kteří nám o tom hodně popovídají. No a my si na úvod s hornickou kapelou ze Stonavy a s kapelníkem Jaroslavem Šindelem, se zpěváky Oldřiškou Honcovou, Josefem Skopalíkem a Ladou Šindelovou dáme krásnou písničku Kamarádi, dolů svárejme. Počkejte chvilku, já si vezmu trumpetu. Jsem vyšel prvně z domu ven. Šlapal si to po pěšině, zadem k jámě Karolíně, sám nesměl let.
tváří slza skanula. Šel jsem prvně do roboty a zpíval si podle noty dál vesele. Kamarádi, kamarádi, dolů svárejme. Kamarádi, kamarádi, bázeň nemějme. Vyfáráme opět za svítání, vzůr každý z nás. Kamarádi, kamarádi, ke své mámě zas. Pod zemí já svého druha mám, za toho snad život svůj i dám. Svárali jsme kdysi spolu v těžký kleci pro mě dolů, já kamarád. Na pozdrav mi za něj odpoví, dálí jeho krásné podkovy. Už když táhneš k pěpečině, dálí k jámě Karolíně, můj kamarád. Kamarádi, kamarádi, dolů svárejme. Kamarádi, kamarádi, bázeň nemějme. Vyfáráme opět za svítání, vzůr každý z nás. Kamarádi, kamarádi, ke své mámě zas. Vyfáráme opět za svítání, vzůr každý z nás. Kamarádi, kamarádi, ke své mámě zas. Jedním z prvních dnešních našich hostů je Alexandr Zaspal, je to horník, bývalý, doufám, že ano, je to kastelán muzea v Ostrava Michalkovice, takže je to krásné muzeum Michal. Pojďte trošku tady, ať na vás vidí. No, kde jsou ostravští horníci, kam zmizeli? Já si myslím, že ostravští horníci jsou všude kolem nás. Já vám garantuju, pane redaktore, že když se podíváte do jakékoliv ostravské rodiny, tak tam buď horník, anebo hutník, popřípadě koksař, určitě je. Nezmizeli, jsou mezi námi. Jsou mezi námi horníci. Kdo je horník? Kdo byl horník? Zkuste zvednout ruku. Kdo je zedník? Ne, dobře, nebudem to zkoušet. Bylo tady pár lidí. Takže nezmizeli, jsou tady, chodí do muzea. 100% chodí, my nejsme až tak přímo muzeum, my jsme autentický prostor, respektive národní kulturní památka, která prezentuje právě důl, tak jak ho horníci opustili. Bohužel máme nevýhodu, že u nás se nedostanete pod zem, ale všechny povrchové kanceláře, stroje, všechno z počátku 20. století je přesně tak v té podobě, jak ho horníci v roce 1993 opustili. Máme tam i například rohlík, máme tam svačinu, fáračky, gumáky, přesně, aby na vás dýchla a na jakéhokoliv návštěvníka ten duch té Ostravy, ten duch té těžké práce a to typické aroma, ta vůně, která je v řetízkové šatně po vyfárání 1200 horníků. Já jsem v té šatně byl, ta vůně, řekneme to takhle, ta vůně tam opravdu je. V nahácích visí nějaké zbytky, vypadá to jako mezi v lese strašidel. Opravdu jsou to autentické fáračky horníků, kteří skončili v roce 1993, kdy byla ukončená těžba. V těch letech de facto skončily všechny šachty od roku 1993 do roku 1995, takže už od roku 1995 skončilo hornictví v Ostravě, ale dodnes se pochopitelně těží na Karvinsku. Loni skončil Frýdek Místek, důl Staříč. Ale přesto tyto fáračky tam máme. Ale my máme i druhou část té šatny, to je takzvaná špinavá část, kde máme fáračky. A v té čisté
té šatně máme zase dobové oblečení horníků, kteří pracovali, a v předloňském roce jsme vyzvali rodiny, kdyby nám věnovali autentické oblečení horníků, kteří pracovali na šachtách v OKR. A věřte, že se nám podařilo nazbírat několik desítek oblečení, takže každá ta rodina má svůj hák se svým jménem po dědečkovi nebo po manželovi a můžou si kdykoliv přijít podívat na oblečení horníků, kteří pracovali v OKR. Takže vlastně, když mám doma po tatínkovi něco takového, tak tam získám svůj hák, kam můžu tatínka, tedy jeho oblečení, pověsit. Přesně tak, můžete tam oblečení vašeho tatínka pověsit, my vám řekneme číslo známky, zapíšeme do šichtovnice jméno Kubica a můžete se kdykoliv přijít podívat na historii vašeho oblečení. No tak to je spíš návrh pro vás i pro naše posluchače, pokud máte doma takové, ještě se to sbírá, ještě se to tam nosí? Určitě máme ještě několik volných háků a budeme rádi, každého návštěvníka uvítáme a když nám přinese nějakou historku nebo nějaké vzpomínky, tak budeme rádi, protože my jsme ti, co by měli udržovat tradice a my jsme ti, které bychom měli poučovat a vzdělávat naši mládež o tom, co hornictví bylo a co hornictví je. No, je to moc pěkné. Já si říkám ale, že dneska jsou lidé spíš šetřiví a když mají doma třeba starý kahan nebo přilbu, tak to dají do nějakého vetešnictví, prodají to. Já si myslím, že finanční prostředky nejsou problém. Když nám někdo přinese nějakou hodnotnou věc, kterou nemáme zastoupenou ve sbírkách, tak věřte, že patřičný obnos zajistíme, protože bychom byli špatní správci, kdybychom i nějaký mrzký peníz nepoložili za hodnotnou věc. A smlouváte? Pochopitelně jsme v tržním hospodářství, jsme státní organizace, takže spíš hledáme dohodu obou stran. Kahan za 40 korun? Kahan za 40 korun, to by byl podvod, takový podvodník nejsem, nebo aspoň si myslím, že nejsem, a vzhledem k tomu, že jsem soudní znalec, tak dokážu poradit soudně znaleckou cenu a potom už je na majiteli, jestli přistoupí na tržní cenu anebo na soudně znalecký odhad. No, co se dá dělat? Alexandr Zaspal. Jak jste to říkal, že jste, jako to máte funkci? Kastelán? Je to divné, já jsem kastelán, protože patříme pod Národní památkový ústav, který spravuje 103 hradů a zámků a jeden důl. Takže já sice jsem kastelán, ale správně bych měl být závodní anebo spíš správce dolu. Děkuji moc za rozhovor. Já si dokonce myslím, že tohle ani ještě v Českém rozhlase nezaznělo, že kastelán spravuje důl. Víte, já vždycky, když si vzpomenu, jak ti horníci jsou v tom dole, moje maminka byla fotografka, tak byla 8 hodin v kuse v černé komoře, v temné komoře, tak oni byli v tom dole a tak jsem si vzpomněl na jeden příběh, jak takový horník dole pracuje a pak říká, kluci, už vím, co budu dělat odpoledne, venku je krásné počasí, sluníčko tam svítí, je tam babí léto, půjdu na naší hospody a sednu si k oknu, abych na to viděl. Tak to jsou horníci, my si dáme polku do smidar.
Tak to byla polka Dosmidar. Já přepadnu na chvíličku kapelníka, abyste věděli, s kým vlastně hrajete, co to je za kapelu, kam až došli, co všechno viděli, co všechno slyšeli, co ještě neviděli, neslyšeli. Jaroslav Šindel, kapelník. Od jakého roku, kdy to na vás přišlo, že jste začal dělat kapelníka tady té dechovky? My si sice tykáme, ale před váma mu budu vykat, ať to vypadá, jako že se známe málo. Já taky tím mám vykat, nebo... Ty jsi starší, ty mi můžeš tykat. Ne, tak abych se vrátil, to je složitá otázka, kterou jsi mi dal, to bychom mohli. No, u té kapely jsem téměř 40 let, nehlídám to nějak, ale už to bude. Dostal jsem se víceméně náhodou ke kapele. Odešel kapelník od této kapely před, já nevím, těma 40 lety. Řekl jim, chlapi, já už s vás nic nedostanu. No a od té doby jsme zašli jezdit, přejeli jsme celou Jižní Evropu, byli jsme v Jižní Koreji, koncertu máme spoustu, takže a slavíme 110. výročí. 110 let slaví tato kapela, tento orchestr, hornická kapela ze Stonovy. Oni vznikli v roce 1908, já jsem tu historii jednou dělal, takže přesně vím, jak to tam chodilo. V místní hospodě se sešla parta muzikantů, kteří nebyli muzikanti. A oni podle jedné pamětnice, kterou jsme navštívili, tak oni si vzali papír a měli třeba housle, tak si vzali smyčec a tím smyčcem si udělali linku na tom, udělali si notovou osnovu, napsali si notu a pak všichni tu notu hráli. A tak vznikla ta první parta těch muzikantů, kteří tam byli. Ale tahle kapela hraje pro hornictví až od někud později. Z kterého roku, nevíte? No, na 9. květnu, kde šachta začala, jsme nastoupili v roce 61. V 60. roce 9. květen vzniknul. Těžil vlastně 60 let, ani ne. No a už jsme taky před 3 lety hráli poslední vozík. A byla to naše taková srdcová šachta, protože tam jsme měli podmínky dobré, aby ta kapela mohla existovat. Takže trošku nám bylo smutno u toho vozíku, jak bylo. Já jsem se k tomu tématu nechtěl dostat, protože jsem byl u toho, když sekretářka ředitele zavolala po tolika letech, končíte, odstěhujte se, už s váma nechceme nic mít. A neřekl to ani ředitel, i ten měl strach přijít, protože horníci by mu dali co proto. Vy jste kapelník tolik let, jsou tady muzikanti, na které vzpomínáte rád a na které vzpomínáte nerad? To je špatná otázka. Pojďme jinam. Baví vás to? Pojďme jinam. Co takhle ještě dalších? Kolik let to ještě budete dělat, to kapelnictví? 40 let, to je dost s těmi chlapy. No, myslím si, že už jako by měl přijít někdo takový zase mladší, protože každý máme nastavenou takovou možnost té síly a taky sluch samozřejmě, že jo? Takže to je vlastně taková výzva i do rozhlasu, do rádia. Hledáme slušného kapelníka, který by tu partu, řekl jsem to správně, partu zvládl. Tak, asi tak, takovým způsobem. No. Zatím hrajeme. Zatím jsme parta, je to dobrá, jsou to fajn chlapi, to je taková rodinná kapela. Oni, když mají problém, tak se podrží spolu kolem ramen, sednou si spolu do hospůdku, popovídají si. Když je někdo špatný, tak mu vysvětlí, jak je špatný, zleva, zprava, a potom samozřejmě je to v pořádku. No, možná by vás zajímalo, jak to chodí v takové kapele. Ti muzikanti jsou velice zajímaví. Oni třeba někdy sedí v té hospodě i dlouho. Jo, tady ti ne, ti jsou slušní, ale třeba jiní horníci. A to mám takový případ jeden, jak ten havíř přijde domů, tak ve 2 ráno buší na dveře, že? Ta žena vyleze z té postele, zjistí, že ještě není doma, tak otevře dveře a začne křičet, ty ochmelko jeden, tak pozdě si chodí domů. A on říká, co domů, přišel jsem si pro trumpetu, teď to teprve začne. Tak to jenom, abyste věděli, co to je za parta, hornická kapela ze Stonavy. My si dáme, když byl králem Dixieland. Ne, my si dáme Havíříčku můj, řekl jsem to špatně. Takže dáme si Havíříčku můj a zpívá to Oldřiška Honcová. Do never, do never, do never.
Horníci byli vždycky veselá kopa. A když někam přišli, tak byli rádi, když s nimi někdo nějak tak trošičku spolupracoval. Třeba když přišli na hokej a našli tam spřízněnou duši. My tady máme Miroslava Kohouta, to je on. Je to hokejový brankář z dřívějších časů. On samozřejmě řekne, kdy to bylo. A letos v únoru jste tuším oslavil 60. Nevypadá na to. Ten sport dělá divy. Patří k vítkovickým brankářům, kteří metali kotrmelce, na oko stříleli pukem po lidech a váš největší úspěch byl nástup na led v hornické přilbě a s rozsvíceným kahanem. Tolik rošťáren. Proč? Já jsem hlavně měl hodně kamarádů z řad horníků a samozřejmě hospodě dalo slovo, no tak jsem je chtěl pobavit. No ale vy jste byl sportovec, aktivní, v takové skoro naší nejvyšší lize tady. Ano, to bylo pravda, ale to už je 30 roků zpátky a tenkrát ten hokej nebyl tak, jak dneska. Tenkrát jsme se trošku bavili, trošku jsme pili u toho. No horníci, o těch to je jasné, že oni třeba pili 3 dny v kuse, co ví sportovci? No já se s nima byl taky, někdy. No ale odpoledne jste šel na zápas. No to bylo až večer, a i dopoledne jsem ještě dopíjel. No a dobře, jako brankář, to jste třeba, já když si dám víc toho piva, třeba si dám 3 pivečka, tak potom je mi tak těžko, těžko bych asi něco chytal v té brance. Ten puk je strašně rychlý, on letí vzduchem a je najednou tam. Právě, že to bylo takový lepší, když jste byl uvolněnější, tak to bylo lepší. Opravdu. Že já jsem měl strašně rychlý reakce, tak já jsem je tlumil. To znamená, že když je dneska sportovec, chce být brankářem, hokejovým brankářem, tak vy doporučujete chodit s kamarády často do hospůdky. Dneska by už mu to neprošlo. Dneska v téhle době ne. Dneska už je to o penězích. Myslíte, že by to bylo něco jako doping? No, dneska už bych ho vlastně nepustil ani na trénink. My jsme úplně sklouzli do takového zvláštního téma. Tam jsem se vůbec nechtěl dostat. My jsme přišli do hospody a k alkoholu. No ale samozřejmě vy jako sportovec jste se do Ostravy nějakým způsobem dostal. Jak jste sem přišel? No, ze Sparty Praha tenkrát za výměnou, že mě vlastně vyhodili za Šindela Jaromíra. My máme Jaroslava Šindela, kapelníka, to nebyl on. Ano, to nebyl on, to nebyl on. To byl nejznámější vlastně ostravský brankář, který vlastně čítal za reprezentaci a za všechno, že, ale ten byl slušný, já byl špatný. Taky mě vyhodili. Všude, kam jsem přišel, mě vyhodili. No ale horníci vám zůstali v srdci. Horníky jsem měl vždycky rád. Dnes jste přišel tady s Alistrem Zaspalem a teď jsem nepochopil, proč vlastně, protože vy v tom hornickém muzeu, v tom skanzemu něco děláte? No hlavně je to můj soused a ten mě to vlastně všechno naučil. A dneska fakt si vážím těch horníků, co oni dokázali. Opravdu klobouk dolů. A vy jste někdy fáral? Ne, nikdy v životě, ale vím, co to asi bylo. Děkuju moc, Arcovo. Miroslav Kohout, hokejový brankář. Víte, horník, to je dar. Každá žena by chtěla mít horníka. My jsme se to kdysi učili, protože když já jsem se učil v roce 1980, jsem byl vyučený zedník, tak kamarádi měli vždycky kolem očí si dělali černo a říkali, že když jdou na zábavu, tak po nich děvčata jedou, že z nich cítí ty peníze. Takže ti horníci se měli určitě dobře. A samozřejmě žena, která se dobře modlila, tak dostala hodného horníka. To byl takový příběh, jak se děvčata bavili a ta jedna říkala, já jsem se modlila, abych dostala dobrého muže. A ta druhá říká, a co tvůj muž, dostal dobrou ženu? A ona říkala, on se nemodlil, dostal to, co si zasloužil. Dáme si. Kapelník se usmál, asi věděl, o čem mluvím. Tak, když byl králem Dixieland, je to skladba Vladimíra Studničky, to je náš bývalý kolega, hudební redaktor, režisér. Dnes je doma, hlídá vnoučata, ale píše pořád písničky. No a my k tomu máme 3 solisty a to bude Josef Kapera na klarinet, Kuba Halata na trumpetu a vzadu Ríša Kubica, ten patří ke mně do rodiny, ten bude hrát na pozon. Kdyby hrál špatně, pískejte, bouchejte do lavic, nepijte to pivo, které jste dostali při vstupu, protože je teplé a ono by to tady nemuselo dopadnout dobře. Thank you.
Dneško, spěchej k nám, jsi jako voda živá, rád s tebou vzpomínám, kdo nám hrál a kdo zpíval, vzpomínko nečekej, jsme přece dobří známí, na srdce zaklepej a můžeš si zpívat s námi. Když byl králem Dixieland, jo, to byl jiný svět. Dívenky se červenaly jako růže květ. Když byl králem Dixieland, je to už řádka let. Jen se zeptej svého dědy, že i v lednu táli ledy. A jak to uměl zbávy válet, když šel na parket, jo. Kdo chce být jenom sám, propásne chvíli krásnou, nikdo teď neváhej. Hudba už ladí v sále, tancuj a bude hej, když Dixieland je tvým králem. Když byl králem Dixieland, jo, to byl jiný svět. Dívenky se červenaly jako růže květ. Když byl králem Dixieland, je to už řádka let. Jen se zeptej svého dědy, že i v lednu táli ledy. A jak to uměl z bávy válet, když šel na parket. Jo, když byl králem Dixieland, to byl báječný svět. A zpíval to Josef Skopalík. Já jsem ho zapomněl uvést, je to myslivec, jako já, my se zdravíme, ne zdař Bůh, ale mysliveckými pozdravy. Lovu zdar, on vždycky na mě zamává, oba jsme nic dlouho už nestřelili, takže ani nevíme, jak to vypadá, ale ty brokovnice máme vyčištěné doma a aspoň něco. Když horníci šli do šachty, dejme tomu v tom 19., možná i v 18. století, tak sebou nosili ptáčky. A ti ptáčci to byli kanárci. A já mám vzácného hosta, je to Jan Duda, je to chovatel hardských kanárů. Dlouhá léta už to dělá, někde jsem si poznamenal, že už je to od roku 1959. Můžu vás pozvat na to malé pódium tady. Protože horníci bez kanárů, dokud neměli ty přístroje, tak nemohli v té šachtě být. Jak to vlastně bylo? No tak v každém případě to bylo v době roku 1862, kdy byl prostě vyvinut parní stroj, kdy se šlo do hlubin a tam v těchto hlubinách se vyskytoval plyn, jako nebezpečný a výbušný plyn metan. Takže vlastně do té doby to nebylo, když třeba to bylo málo? V té době nebyly detektory nebyly. No, a tak se prostě přemýšlelo, jak tedy tomuto zamezit. Protože to byly v těch dolech, tady bylo na přelomu 19. a 20. století 51 šachet. A v mnoha případech se staly havarijní jako havárky, kde mnoho havířů i zahynulo. Proto se přemýšlelo, co a jak, a obrátili se na dřívější těžbu západní, to znamená v Německu a v Anglii, kde bylo zjištěno, že tyto detektory mohou nahradit zvířata. Buď myši, potkání a tak dále. No a tady na těchto šachtách se přiklonili k ptákům. Ti měli nejvyšší vnímavost na tyto plyny a proto havíři je začali chovat a používali je v
každé štole šachet. No tak já vás jenom přeruším, ono se vlastně ví, že tady i v těch koloniích všude měli kanárky, pěstovali je, soutěžili v tom, který lépe zpívá. No a samozřejmě někde si tu klec museli sebou vzít do té šachty. Co ten kanárek tam dělal, když ho vzali sebou dolů? No tak tento kanárek byl svěřen jednomu havíři, který musel sledovat tohoto kanárka. A ten kanárek vlastně, když bylo čisté ovzduší, tak si prostě sedl na bídelko, probíral si peříčka, anebo si zobnul nějaké to krmivo. No ale jestliže se tam objevila jako částečná nějaká těch, jako prostě koncentrace těchto plynů, tak kanárek se chtěl z této klece dostat ven. To znamená, poletoval z místa na místo a chtěl tedy jenom se zachránit. To ještě nebylo tedy tak nějak havarijní, ale jak už kanárek sedl na bídelko, svěsil křídelka a začal těžce dýchat, to už byl havarijní přístup, kdy havíři popadli k lidsku a rychle prostě unikli do bezpečí. A stalo se taky, že někdy tedy se to nějak tak jaksi přehlédlo a kanárek spadnul. Tak to už tedy byl havarijní stav, kdy havíři zachraň se, kdo můžeš, lapili k lidsku a utekli tedy do bezpečného místa. Mě tak napadlo, my kupujeme drahé detektory do kuchyně. Jestli by nestačil kanárek, upec se třeba u toho, víte? A jak budete péct, tak on by svěsil křídelka tak trošku, přestal by zpívat, vy byste si řekli, něco není v pořádku, utíkejme, nechali byste tam chlapa, ať to zkontroluje, a všichni utíkají. No, tak tady pozor, někteří chovatelé tyto kanárky taky chovali v kuchyních, ale tam se těm kanárkům nedaří. Jo? To znamená, i ten nějaký minimální únik toho plynu, i zapálení hořáku a tak dále, tak proto taky nikdy neměli úspěch. Takže mít kanárka doma v kuchyni, to je špatně. Vy jako dlouholetý chovatel to musíte vědět. No tak, ono 60 let už to nějak provozuju a prošel jsem všemi funkcemi už tady. No a musím taky říct, že jsme tady s touto kapelou zřejmě bratři, protože v roce 1908 byla naše organizace Ostravská založena a hlavní příčinou to byli havíři, kteří se, jak se říká, setkávali ve velkém množství a taky v té době choval kanárka téměř v koloniích téměř v každém druhém domě. No a tyto kanárci zachraňovali životy a proto si jich oblíbili havíři a začali s nimi soutěžit ve zpěvu. No, to tady taky přišlo ze západního Německa, kde už byly nějaké stanovené limity, co ten kanárek musí, tak jako třeba v gymnastice, musí prostě tu základní cviky provést, tak tady u toho zpěvu ten kanárek zase musí prostě zaspívat všechny ty túry. Jo? Já si jenom přehodím mikrofon, to znamená, kanárek je nacvičený a teď umí některé tóny, třeba jako tady ti muzikanti, že umí nějaké skladby? On to není tak jednoduché. Ten kanárek vlastně se musí v domácnostech neboli v té místnosti, kde ho ten chovatel má, tak se musí přitmívat. A ono víme, že ráno, jak se rozednívá, tak zpívají všichni kosy. A tak to, abychom připravili na tu, hlavně na ty mezinárodní soutěže. Máme tady ty, jak se říká, oblastní soutěže a potom teda ten limit, když získají ti chovatele, tak jdou na mezinárodní soutěž. Jo? No a aby tady toto docílili, tak ty kanárky musí připravovat. To znamená, že většinou to vždycky bývalo tak, že ten, který byl velkochovatel, tak měl možnost jako v tom sportovním klubu vybrat si ty nejlepší, že? No a potom tedy na té mezinárodní soutěži uspěl. No a do té šachty šli kanárci, kteří byli dobří, nebo takový průměrní, nebo špatní? No, tam se taky mezi havěři
jak se říká, věřilo, že nejlepší kanárek, který zpívá, taky má nejlepší cit na zjišťování toho důlního plynu metanu. A proto každý chtěl mít vítěze, jo, té soutěže, aby měl prostě tedy v těch dolech jistotu. No. Jan Duda, chovatel kanáru, děkujeme za návštěvu. Já jsem si vlastně uvědomil, že každá šachta by měla chtít mít muzikanty, protože oni mají ten vztah jako ten kanárek, hezky umějí zpívat, umějí hrát a v tom dole jsou potom citlivější. No, uvidíme, jak to dopadne. My pro vás máme nádhernou polku, Karlíčku můj. Je to polka. Jestli jsem to nespletl, že? Já si to tak teďkom tancuju tady a je to opravdu polka Josefa Poncara, zpívají to Lada Šindelová, Oldřiška Honcová. No a pokročíme dál. Je to vaše. Viděli, vy máte jiný úhel, ale děvčata, když zpívala,
tak se dívala na mě a zpívali: Karlíčku, víš, ty všechno smíš. A já jsem se tak díval hezky na ně taky. A nevím, mám tady manželku, tak to asi bude špatné. Tak, ale mám pro vás něco, co jste ještě neviděli ani neslyšeli, co jsme dnes zařídili pro vás. Je to specialita. Pozvali jsme emeritního solistu až z berlínské komické opery. A je to Klement Slovioček. Já vás poprosím na chviličku, jestli můžu. Já půjdu k vám. Klement Slovioček je rodák ze Stonavy, jestli se nepletu. Nebudu říkat, který jste ročník. Jste velice mlád zatím ještě. Hrajete různě. Našel jsem si o vás ve vašem životopisu pár věcí. Například, že jste spoustu rolí měl za svůj život, třeba Matouše ve Smetanově Hubičce. Ale našel jsem i roli Andreje ve velmi zajímavé opeře Sergeje Prokofieva Příběh opravdového člověka. To jsem neviděl, že ta opera existuje. No tak v této době Sergej Prokofiev musel psát, co mu řekli. Že? Čili například tady jsme dělali, já jsem začínal v Ostravě, dělali jsme Kateřinu Izmailovou, dnes se to jmenuje Lady Macbeth. Čili teda se to nemohlo jmenovat Lady Macbeth, ale Kateřina Izmailová. No tak Prokofiev zkrátka na to doplatil taky. No a ten příběh opravdového člověka samozřejmě všichni znají, mnozí to četli jako povinnou četbu ve škole, my jsme to měli jako povinnou četbu, a bylo to o odvážném muži, který neměl nohy. A jak byste to na tom divadle stvárnili? Naštěstí já jsem nemusel dělat toho Merezieva, to dělal kolega, no tak plazil se pořád, že? Jako, že se plazil potom jevišti, jo? Jo, ano. No, my od vás uslyšíme něco, co jsem říkal, co jste ještě neslyšeli, je to skladba Stařík. Jak se tomu dá, jak byste to prozradil, nebo z čeho to je, kam to patří? No je to starý horník, který už je v penzi a tak dále a užívá si toho. A bude to v jakém jazyce? V polském jazyce, poněvadž já mám taky polskou národnost. A bude to polština nebo staropolština? No, bude to polština. Není to šlonština, není to němčina ani čeština, je to mezi tím něco, že? Staříka nám zaspívá Klement Slovioček, je to vaše? Ano. Jeden sobie przez podwórze i pyk, pyk fajeczkę kurzę. Mam króliki we chlewiku i gołąbki w kołębniku, a w kadłubku stary kos śpiewa mi na cały głos. Pyk, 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 sajeczki, duś, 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 kołomeczki, fajeczka, kadłubeczek, ławeczka, ogródeczek i w kadłubku kos, to staryka los. Potem przez rok ładowaczem pedrowałem przez lat wiele. W piątek, świątek i w niedzielę, aż po wielu ciężkich dniach znałem swój górniczy fach. Pyk, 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 swajeczki, duś, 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 kołomeczki, fajeczka, kadrubeczek, ławeczka, ogródeczek i w kadłubku kos, kos taryka los. Nie jesteście dziadku z nami, nasze serca są dziś z wami, gdy wam wiek postrzebrzył skronie. Niech pedrują młode dłonie, gdy osiwiał w trudach głos. Szarzy poczyna potros. Pyk, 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 słoječki, duś, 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 gołomeczki. Fajeczka, kadłubeczek, ławeczka, ogródeczek i w kadłubku kos. To starzyka los. Thank you.
Klement Slovíček s námi zpívá s hornickou kapelou asi 3 roky, vždycky, když je ve Stonavě a je tam nějaká akce, třeba dožínky nebo nějaký prostě takový pořad, tak je k dispozici a zpívá operní melodie. Já jsem pro vás měl jeden takový příběh a to je trošku takové zrádné. Je to o tom, která mít doma malou zpěvačku a to se tak baví dva chlapci, že? A teď říkají, prosím tě, proč vždycky, když tvoje žena, zpěvačka, doma cvičí, proč stojíš na balkoně? A ten druhý říká, víte kluci, já bych chtěl, aby si o sousede nemysleli, že jí mlátím řemenem. A já vám představím Ladu Šindelovou. Je to naše mladá zpěvačka, je to doslova naše Lada. My Laděnku známe už od malička, ona vždycky s náma zpívala i se svou maminkou, teď vlastně už zpívá sama. A my jsme na ní vždycky dávali pozor, kdyby přišel teď, ona už má vlastně 15, je čerstvou, kolik? 15? 16? 15. Je čerstvou studentkou Pražské konzervatoře a kdyby teď přišel třeba někdo a nějak se na ní díval, tak tady ti všichni vstanou a dají mu co proto, že my ji hlídáme, protože to je naše Lada. Já jsem samozřejmě jí chtěl položit pár nějakých otázek, ale to uděláme až za chvilku, protože nejprve si od ní poslechneme písničku o base, to abyste věděli, jaký poklad tady máme. Však na basu hrál, hrál a stále, stále musí je stát, jiný si sedí, on stál. Až to usnul a půlnoc byla, písnička z basy mu vyskočila. Vstávě čáry máry, tady mě máš, solo máš, tak jen si snaž. Či, či, písničku zpívám, co pak to žádný z vás nepozná. Či, či, třikrát se hádá, kdo kdo ji zpívá, kdo kdo ji zná. Naše zpěvačka, jenom připomenu, že když byla ještě malá holčička, úplně taková malininkata, tak přišla domů, byla doma v koupelně, podívala se, otevřela dveře, tam byl tatínek. Ona se tak podívala, tatínek se také podíval a ona běžela za maminkou a říkala, maminko, věděla jsi, že tatínek je chlapeček? Tak to jenom, abyste věděli, jak to u nás chodí. Nás za chviličku čeká rozloučení s našimi rozhlasovými
posluchači, kteří nemůžou být v sále a nemůžou zažít tu atmosféru, která je tady. Já jenom připomenu, že celý tady ten koncert můžete mít na YouTube na stránkách ostrava.rozhlas.cz. Dnes to vysíláme od té 18. do té 19. hodiny živě, pak to tam bude pořád. Když vám bude smutno, budete si chtít poslechnout nějaké rozhlasové písničky, spíš hornické písničky, tak stačí kliknout, otevřít a můžete se u toho bavit a tam aspoň zjistíte, co jsme tady všechno dneska řekli, co jsme řekli dobře, co špatně. Hornická kapela ze Stonavy, teď je v Havířově, protože tam našla své působiště, pro nás má Děvčátko z Kolonie. Všichni chlapci máme, rádi to děvčátko známe, ač je chudička přes, smutná jsou vábí nás. Jak se octne v sále, jde z tance do tance stále, žel, že střeží a hlídá srdce své v každý čas. Tvoje černá očka věrná, upřímnou láskou září, s tebou chci vést koltáří, ty jsi jediná moje. Děvčátko z Kolonie, úsměv tvůj kouzelný je, tvoje černá očka věrná, upřímnou láskou září, tebe chci vést k oltáři, ty jsi jediná moje. V tanci dívky střídám, malej pořád jen hlídám, vím to, tuším to jen mě, svoji lásku dám. Já jí jednou stisknu, na vzdory světu si výsknu, už si panenko krásná, navždycky jenom má. Černá očka věrná, upřímnou láskou září, tebe chci vést k oltáři, ty jsi jediná moje. Děvčátko z Kolonie, úsměv tvůj kouzelný je, tvoje černá očka věrná, upřímnou láskou září, tebe chci vést k oltáři, ty jsi jediná moje. Já jsem vám úplně zapomněl představit naše zpěváky, Oldřišku Honcovou. Ta učí děti v základní umělecké škole v Havířově, jestli jsem se dobře doslechl, že já přesně nevím, co ona dělá, ale protože krásně zpívá, tak jasné, že musí učit děti, učí. No a pak je tam Josef Skopalík a my se spolu známe, my jsme myslivci. O něm se traduje, že byl jednou na honu a byli tam kačeny a tak po jedné vystřelil. A pak se rozčiloval, že ji určitě zasáhla a ona nic. A oni mu říkali, to byla hluchá kačena. Jo? Tak to my, myslivci, si ze sebe tak děláme srandu. Dovolte, abych vám představil dalšího našeho hosta, a to je Jiří Gutovský. Je to horník z dolu Bezruč. Já o vás ještě prozradím nějaké věci, než se do mě pustíte, protože to bude zajímavé. Tak
Já jsem se dočetl, že tam dokonce strašili mladé horníky, kteří nastoupili do práce, že jste jim tam dali čižmy, do nich nějaké nohy a tvrdili jste, že to jsou pozůstatky starých havířů. Pak, že jim řešili nějaké, že jste dokonce některé věci řešili i 3 dny v hospodě, jo, než se dořešili. To bych chtěl vědět, jak bych to doma vysvětlil. Tož prozraďte, co, ne, takhle, začneme jinak. Co vám říká Špice, Plivanec a Na úpadě? Na úpadě. Hospoda, tam se řešilo vše, jak říkal kolega Kohout. To, co se nevyřešilo v práci, dořešilo se tam. Raz, dva. Vždycky. Zabral na názvy hospod. To je horník. Já vás teď vyvedu trochu z konceptu. Já jsem rád, že tu vidím tolik uniform. Kdybych to věděl, tak jsem si taky, pokud bych vlez do té kytle, ji vzal. Ale ne, protože dneska je doba, kdybych u elektry sedl v kytli do tramvaje, tak si lidé klepou na čelo a říkají, jeď až na fakultku a tam vylez. Ne, těší mě to skutečně. No ale já vám řeknu, že jsem jednou sedl do tramvaje v myslivecké uniformě a nastoupili tam nějací cestující a dokonce si cvakli i jízdenky, jak mě uviděli. No a horník v hornické uniformě, to je taky taková síla. No tak síla v hornické uniformě, teď už snad ani ne, ale možná se to vrátí, nevím. Tož jak to bylo na té šachtě? Povyprávějte, pospomínejte. To bylo na zaškolovacím úseku, abych vysvětlil. Přišel jsem v 62. roce, nastoupil na trojici, pak trojice skončila na Bezruč. No a jak byl člověk vyřazený už z toho tvrdého provozu z Hrubání, tak zaškolovací úsek. No a když tam byli nějací chytři, zvláští pražští horníci, jak jsem slyšel ten pražský akcent, no tak kolega z Lutně udělal nohu, gumáky a teď říká, Ježišmarja, to už je druhý mrtvý, co tu leží pod pasem. Toho si nevšímejte, jak půjdeme naspět, hodíme ho na pas a hotovo. No, zezelenal, ale přežil. Tak vy jste byli pěkné čísla. No, nebo třeba jsme je učili, jak by se mělo utíkat z dolu. To bylo potom pro mě použitelné jako dispečera, když člověk v případě havárie by měl vyvádět, tak tam, kde vždycky byly nejvíc zatopené koleje, tak jsme je učili se zhasnutým světlem po 4, ať si to projde kousek, aby věděl, jak se má. No tož takové ty běžné legrácky, které na šachtě. Byl jste na vojně? Ne, prosím pěkně, ne, já jsem byl v Hrubání. To. No ne, protože to jsou takové vojenské finty, učit někoho běhat v masce nebo po kolenách se plazit v bahně. Nevím, to stamoceti nebylo, to, ta tradice pokračovala. Jak jsem přišel poprvé jako mladý štajger vyučený v Línu, ty čerstvě z horní školy, tak to byla povinnost bago, že? 2x zmáčkni pohryz a po 3. polkni. Jak to spleteš, tak víte, co řekl. No. No a z čeho vy jste to bago dělali? Protože já znám několik receptů, dokonce tady Saša Zaspal mi jednou vyprávěl takový recept s rumem nebo s ničím. Jak vy jste to dělal? Na, já ne, já to potom už ne, ale jak, ono málo kdo ví, proč to bago, proč horníci žvíkali tabak. Já ještě pamatuju jednoho, jak tatínka od na Ludvíku dělal penzista, seděl doma, jestli víte, jak v kolonii byly kaslíky na úli, tak seděl na tom kaslíku, vždycky zvednul, plivnul, on hryz i doma ten tabák. No, na trojici se žvíkal čistý tabák, aby byl lepší, to byl kvalitnější, tak do toho dávali ty čika z doutníku. Pak se do toho vždycky káplo trošku rumu, no a na Bezruči tam se žvíkalo čisté bago. Takže je třeba to vyzkoušet, aby člověk zjistil, co mu to do života dá. No, tak moc toho nedá, rychle nohy musí být. Dopředu i dozadu. Dobře, děkuju moc. Já jsem se ještě chtěl zeptat na jednu věc. To mi poradíte vy dva určitě. Byli někdy horníci ve Španělsku?
Ježíš, no snad jo, od VOKD. Hloubily se šachty, asi jo? Byly? Jednoznačně byly. VOKD stavilo tunely ve Španělsku a ve Španělsku existuje také hornictví, samozřejmě. No já jsem se zeptal schválně, protože my jsme si pro vás připravili, děkuji moc, my jsme si pro vás připravili speciální skladbu a je to španělská granada. A když to tady kapelník dával dohromady, on totiž připravoval celý program, tak oni mu tady muzikanti někteří, takoví ti drzejší, my si to s nima potom vyřídíme, tak oni mu říkali, no granáda, to je španělské, to není hornická písnička. Ale není to pravda, protože ti horníci naši v tom Španělsku byli a dělali tam těm Španělům radost, protože je učili, která se vrtat v zemi.
Eliška Honcová, solistka hornické kapely ze Stonavy. Teď se hodil ten vtip o tom, jak ten manžel stojí na tom balkoně, ale ne, samozřejmě je to úplně jinak. Od Říška, teď se tam zatvářila špatně, asi si to potom budu muset nějak vypít. To se baví dvě takové havířky a ta jedna povídá, paní, můžete mi poradit, co zaručí 100% manželovu věrnost? A ta druhá havířka říká, jedině pohřeb. Takže, no já nikoho nenavádím. Je to tak, tak to u nás žije. Černošský trumpetista a zpěvák Louis Armstrong proslul takovou nádhernou skladbou. Samozřejmě on jich měl spoustu a my všichni jako trumpetisté se na něho vždycky díváme s takovým tím pohledem závistivým, že mu to tak šlo a že mu to tak hrálo, protože to není jednoduché. No ale samozřejmě proslul taky jednou skladbou a to je Nádherný svět. A nám tady tu skladbu zaspívá Josef Skopalík, dnes hornický zpěvák a jinak myslivec. A bývalý horník. Hebkej vítr zčí, ješ ruku vzdách po strunách, už se v tmách začlo dnít, jak je nádherné žít. Vidím mráčků pár, jsou z bílej pěn, fouká do fujar, zda zbůh dobrej den. Ze všech stran slyším znít, jak je nádherné žít. A duha stoupá z dvíží a září z modrejch džín, tak zabarvený fyží snad neměl ani princ. A ty jenž tudy jdeš, neruš mír těchto cest, nech stromy dorůst, růže kvést, nebe modravý déšť. Nesplaví, nesmete čas a já, jeden z vás, ze všech stran slyším znít, jak je nádherné. A ty jenž tudy jdeš, neruš mír těchto cest, nech stromy dorůst, růže kvést, nebe modravý déšť nesplaví, nesmete čas a já, jeden z vás, ze všech stran slyším znít, jak je nádherné. Já ze všech stran slyším znít, jak je nádherné žít.
Děkujeme. My jsme úplně zapomněli na to, že horníci fárali a fárali v takových místech, kam by normální člověk někdy ani nevlez. Alexandr Zaspal by nám mohl prozradit, jak velké byly sloje tady u nás na Ostravsku a jak velké jsou třeba na Karvinsku. Tady byl obrovský rozdíl. Tak tohleto, kdyby mi řekl student na Vysoké škole báňské, kde jsem teda dělal asistenta, jak velké byly sloje, no tak mi budal facku přes celou hubu, protože ty sloje byly mocné, takže bavíme se o mocnosti slojí. Ale tobě to odpouštím. Děkuji. Tak na Ostravsku samozřejmě jsme měli daleko kvalitnější uhlí než na Karvinsku, ale nevýhodou ostravského uhlí bylo to, že právě ta mocnost těch slojí byla malá. Pan Gutovský by mi určitě dal za pravdu, že tady ty sloje byly mocné od 40 cm, zhruba od této mocnosti se vyplatilo vlastně tu sloj dobývat zhruba po 1,5 metru. I když to, ty sloje nebyly tak mocné, tak přesto to uhlí bylo kvalitní, bylo koksovatelné, takže bylo dobře prodejné, vyráběl se z něj koks a proto bylo samozřejmě cennější. Ale samozřejmě ten způsob toho dobývání byl daleko pracnější, protože v těch počátcích se jednalo pouze o ruční práci. Na Karvinsku máme sloje a proto se tam právě těží dodnes daleko mocnější od 1,5 až do 4 metrů, kde můžeme nasadit teda technologie daleko pokrokovější. Jenom příklad, Porub, to místo, kde se dobývalo uhlí v dřívejších dobách, měl průměrně 100 lidí, 80 lidí. Dneska má takový Porub 6 lidí. Všechno ostatní už je mechanizované, takže proto se do dneška uhlí těží na Karvinsku v mocnějších slojích, než byly na Ostravsku. No a do těch 40 cm mocných slojích vešel se tam takový mocný muž, jako jsem já, tak 100 kilo? Rozhodně třeba se nafouknout, vyfouknout a potom se samozřejmě těží, ale ono to souvisí trochu se dnem horníku a s naším hornickým oblečením, nebo s oblečením všech, protože my slavíme od roku 48 den horníků, od roku 48 den horníků 9. září. Ale dřív se slavil den horníků většinou buď 4.7. na svatého Prokopa, anebo 4.12. A samozřejmě si vemte, když jednou za rok si na sebe vemete kytly a ty roky přibývají, nekvalitních potravin přibývá, celůvek z mastí v restauracích, které si užíváme, ty jsou hodně kalorické. Takže vždycky, když se přiblížil den horníků, ať to bylo teda 4.12. nebo 9. září, tak samozřejmě jsme vždycky litovali, že ty kytle nemají vzadu gumu, protože přešívat knoflíky nejdou do nekonečna a ono ušít kytly dneska je poměrně drahá záležitost. Takže když člověk dobýval mocné, respektive nízké sloje, tak si nemohl dovolit být hmotnější. Ještě, že jsem nemusel studovat báňskou. Děkuji vám moc. Dostal bych přes hubu. No, bylo to upřímné. Já samozřejmě jsem si u toho vzpomněl na ty horníky, jak oni jsou takový kamarádi, i ty robky si mezi sebou povídali. A na to se hodí takový jeden příběh, ještě než budou muzikanti hrát, protože ne, že by byli unavení, oni jsou žhaví, oni vám chtějí ještě předvést tady spoustu muziky, teď bude Pod jednou střechou od Jaromíra Vejvody. Tak jsem si vzpomněl na takový příběh, jak prostě ta paní tomu manželovi, jak se vrátí z té šachty, tak mu říká, Karlíčku, budeme tři. A on tak prostě se hezky usměje a říká, budeme tři, konečně budeme tři, to jsi mi dělala štěstí. Kdy to bude, co to bude, chlapeček nebo holčička? A ona říká, to jsme si nerozuměli, maminka se přistěhuje. Tak jenom abyste věděli, že maminka v domě, teď nevím, co se říkalo, že jo, ale dobrá. Pod jednou střechou, Jaromír Vejvoda. Thank you.
každý den jsem u vás zazvonil a do školy tě doprovodil. Pročítali jsme učebnici a když úkol jsme obsali, po škole jsme oba zůstali. Pod jednou střechou jsme mládí prožili. Ráno co Josef Skopalík, hornická kapela ze Stonavy. Já teda jsem měl možnost, protože kluci to tam zahráli, tak jsem nemusel hrát, já jsem se teďkom zašíval. A vzpomněl jsem si na takový jeden příběh, je to o hornickém řediteli jedné šachty, nejmenované, a mu telefonuje mafie. A ta mafie mu volá a říkají, máme tvoji tchýni, když nám nedáš $1,000,000, tak uvidíš, co bude. A on se tak u toho směje, že nemají rád, že je to ředitel. A říká, no a co bude? A oni říkají, tak my ti naklonujeme a budeš mít tchýně dvě. Tak to jenom, víte, já nevím, co, jako, já ty tchýně mám docela rád, já mám svoji hodnou tchýni, ale když se zadařilo, tak se zadařilo, no tak co se dá dělat. Musím se zeptat, jestli Pavel Maxián je připraven, jestli je odpočat. Jo, to je první křídlovák náš, on doma cvičí 6 hodin denně, 7 dnů v týdnu. Manželka ho chce za to vystěhovat, protože pořád jí tam troubí, ale oni občas zahrají nějakou pěknou melodii a znám spoustu muzikantů, kteří přišli, pod okýnkem zahráli něco pěkného, okýnko se otevřelo a ta slečna je pozvala dál. A někteří už umřeli, ale když to vždycky vyprávěli, tak se s tím chlubili. Já jsem vlastně znal jenom jeden takový příběh, jak jde taková slečna ulicí, potká svého milého Jiříčka a říká mu, Jiříčku, byl jsi včera u mě večer doma? A on říká, nebyl. A ona tak říká, tak kdo to byl, kdo mi tak hezky pomiloval? Tma je tma. No a my si dáme psaníčko. Pokud máte situaci, že potřebujete někomu poslat nějaký dopis, něco hezkého, napište mu psaníčko, poštovné je drahé, bohužel. Ale tady v té skladbě s Oldřiškou Honcovou se vám to bude moc líbit. Thank you.
prosím řeku Modravou, ať přinese ti zprávu mou i mnohem víc snad může říct. Poprosím les, ať zašumí, že bez tebe Já jsem vám vůbec nepovyprávěl nic o tady té kapele. My jsme byli na spoustě míst. Horníky chtějí všude, to byste nevěřili, když vidí tu hornickou uniformu, tak si nás zvou do Španělska, do Francie, do Itálie, do takových různých karnevalových zemí. My jsme dokonce jednou byli v Sanremo v Itálii a chtěli jsme vstoupit do místního kasína, tam je obrovské kasíno, a oni nás nechtěli pustit. A my jsme říkali, proč? My jsme slušně oblečení. A oni říkali, ne, estrádu nechceme. Tak jsme jim nahnali tady naši flétnistku a ta jim musela přeložit v angličtině těm Italům, že to není estráda, že je to hornický kroj, že v tom lidé dostávají vyznamenání až u prezidenta republiky. No a tak nakonec jsme se s nima domluvili, oni nás tam pustili, ale podmínka byla, protože viděli, že jsme zběhlí světa, že nesmíme hrát. Oni se báli, že bychom je připravili o hodně peněz. No, stane se někdy. Byli jsme i v jiných zemích, byli jsme třeba v Koreji. A tam to bylo strašně pěkné, protože tam, to je zajímavé, ti Korejci, oni tu hudbu, tady tu melodickou muziku poslouchali, jako kdyby jsme jim přinesli něco zvláštního. Oni, i ty jejich písničky jsou tak nějak podobné. Dokonce jsme tam hráli s místním sborem dětí a tam všichni řvali nadšením. Dokonce chodili lidi a nechávali si nás podepisovat, protože oni mají tu rozsypanou rýži, tak bylo pro ně zvláštní, když my jsme se jim tam podepsali na papírek, tak to bylo moc pěkné. Vidíte sami, že orchestr je složený z mladších,
někteří kazí ten průměr věkový, a ze starších, ti už nekazí průměr, prosvítá, když jsme brali kamerové zkoušky, tak oni říkali, chtělo by to klobouky nebo něco, že nám to ničí ten pohled, tu bílou, jo, to prosvítalo. No a já jsem si vzpomněl jeden příběh, jak paní povídá sousedce, můj manžel má vlasy jako havran. A ona říká, tak černé. A ona říká, žádné, havran cici má peří. Tak to jenom, abyste věděli, že hornická kapela jsou samý havranové. My si dáme hornické písně kladenské. Je to předposlední skladba, protože tak se nám už ten koncert chýlí k závěru. Pokud v těch písničkách poznáte svou melodii, kterou znáte, zpívejte z prna hrdla, kdo ví, kdy se zase setkáme. Vážení přátelé, končí první koncert pro horníky, který Český rozhlas Ostrava uspořádal v našem nahrávacím studiu společně s hornickou kapelou ze Stonavy, toho času z Havířova. Hosty byl Klement Slivioček, solista berlínské komické opery, Alexander Zaspal, ten už nám tady chybí, Jirka Gutovský zůstal, Miroslav Kohout, ten už taky odběhl,
Mezitím jsme tady ještě měli odborníka na kanárky Jana Dudu. Zpívali vám Oldřiška Honcová, Josef Skopalík, Lada Šindelová s kapelníkem Jaroslavem Šindelem a prezidentem orchestru Petrem Švančarem. Se s vámi loučí slovem někdy veselým, někdy smutným Artur Kubica. Na svatého Prokopa, to je slavný den. Každý horník vyrukuje s panenkou svou ven. Každý horník vyrukuje s panenkou svou ven. Děvčátko se lekne, kdo srdéčko, kdo mě vzal, nikomu neřekne. Ach ty svatý Prokope, ty patronku náš, mnoho párů dohromady na svůj svátek dáš. Nejlépe ty dobré lidi z kolonie znáš. Přídavek? Mají nachystaný.